Na konci 80. let 19. století obchodní katalogy elektrotechnických firem předpovídali volnou elektřinu v blízké budoucnosti. Neuvěřitelné objevy o povaze elektřiny byly na denním pořádku. Nikola Tesla demonstroval bezdrátové osvětlení a další divy spojené s vysokofrekvenčními proudy. Bylo to takové vzrušení z budoucnosti jako nikdy předtím. Během 20. let měly být automobily, letadla, biografy, hudební záznamy, telefony, rozhlas a praktické kamery. Viktoriánský věk připravoval cestu pro příchod něčeho absolutně nového. Poprvé v dějinách byli obyčejní lidé povzbuzováni, aby v duchu viděli utopickou budoucnost naplněnou hojnou moderní dopravou a komunikacemi, stejně jako novými pracovními příležitostmi, bydlením a potravou pro všechny. Nemoci a chudoba měly být jednou provždy vymýceny. Život se zlepšoval a v té době každý mohl dostat svůj kus koláče. Co se tedy stalo? Kam se poděli uprostřed této technologické exploze všechny energetické objevy? Bylo všechno toto vzrušení z volné elektřiny, k němuž došlo před začátkem 20. století, jen zbožným přáním, jež skutečná věda nakonec vyvrátila? Odpověď na tuto otázku zní ne. Opak je pravdou. Byly vyvinuty velkolepé technologie spolu s významnými objevy. Od té doby bylo vyvinuto mnoho metod pro výrobu obrovského množství energie za extrémně nízkou cenu. Žádná z těchto technologií však nebyla rozšířena na otevřený spotřební trh jako komerční výrobek. Proč k tomu nedošlo? O tom si něco stručně povíme. Nejdřív bych chtěl vyjmenovat několik technologií volné energie, o jejichž existenci v současné době víme a které byly nadevší pochybnost i prokázány. Společným rysem těchto objevů je, že všechny používají malé množství jedné formy energie k řízení nebo k uvolnění velkého množství energie jiného druhu. Mnoho z nich nějakým způsobem čerpá všudy přítomnou energii éteru, což je zdroj energie, který moderní věda obyčejně ignoruje. Za prvé, zářivá energie. Zesilovací vysílač Nikoly Tesly, zařízení T. Henry Moraje, EMA motor Edwina Greye a stroj Testatika Paula Baumana, všechny tyto stroje využívají zářivou energii. Tato přírodní forma energie, mylně nazývána statická elektřina, může být čerpána přímo z ovzduší nebo získávána z obyčejné elektřiny metodou nazývanou rozdělení na části. Zářivá energie může vykonávat stejné divy jako obyčejná elektřina, ale za cenu menší než 1% ceny elektřiny. Nechová se přesně stejně jako elektřina a to přispívá k tomu, že ji vědecká komunita správně nepochopila. Komunita Methernita ve Švýcarsku má v současné době 5 nebo 6 funkčních modelů samochodných zařízení, které čerpají tuto energii. Za druhé, motory poháněné permanentními motory. Doktor Robert Adams z Nového Zélandu vyvinul úžasné konstrukce elektrických motorů, generátorů a ohřívačů,
které využívají permanentní magnety. Jedno takové zařízení odebírá 100 W elektřiny ze zdroje, generuje 100 W k dobíjení zdroje a produkuje více než 140 BTU tepla během 2 minut. BTU je česky britská tepelná jednotka. Doktor Tom Bearden z USA má 2 funkční modely elektrického transformátoru poháněného permanentními magnety. Používá elektrický vstup 6 W k řízení cesty magnetického pole pocházejícího z permanentního magnetu. Magnetické pole je pouštěno střídavě do jedné a potom do druhé výstupní cívky velkou rychlostí. Tímto způsobem je zařízení schopno dodávat 96 W elektrické energie do zátěže bez pohyblivých prvků. Bearden toto zařízení nazývá Motionless Electromagnetic Generator nebo MEG. Jean-Louis Naudin zhotovil ve Francii kopii Beardenova přístroje. Principy tohoto přístroje poprvé zveřejnil Frank Richardson v USA v roce 1978. Troy Reed z USA má fungující model speciálního magnetizovaného ventilátoru, který během rotace vyvíjí teplo. Zařízení odebírá přesně stejné množství energie k rotaci ventilátoru, ať generuje teplo nebo ne. Kromě toho existuje mnoho vynálezců mechanismů, které produkují kroutící moment s použitím pouze permanentních magnetů. Za třetí, mechanické ohřívače. Existují 2 třídy strojů, které transformují malé množství mechanické energie do velkého množství tepla. Nejlepší z těchto čistě mechanických konstrukcí jsou rotující válcové systémy navržené Frenetem a Perkinsem z USA. V těchto strojích jeden válec rotuje uvnitř jiného válce s mezerou 1:8 palce mezi oběma válci. Prostor mezi válci je naplněn kapalinou, jako je voda nebo olej, a toto pracovní médium se vlivem rotace vnitřního válce zahřívá. Další metoda používá magnety namontované na kole, které produkují velké výhřivé proudy v desce z hliníku a způsobují, že se deska rychle zahřívá. Tyto magnetické ohřívače demonstrovali Miller z Kanady, Adams z Nového Zélandu a Reed z USA. Všechny tyto systémy jsou schopny produkovat 10x více tepla než standardní metody používající stejné množství energie na vstupu. Za čtvrté, super účinná elektrolýza. Vodu lze rozložit na vodík a kyslík s použitím elektřiny. Standardní učebnice chemie tvrdí, že tento proces vyžaduje více energie, než může být získáno zpět, když tyto plyny rekombinují. To je pravda pouze za nejhorších podmínek. Když je na vodu působeno její vlastní molekulární frekvencí s použitím systému, který vyvinul Stan Meyer z USA a opět nedávno firma Xogen Power, tato se rozkládá na vodík a kyslík pomocí velmi malého množství elektrického proudu. Také s použitím různých elektrolitů se mění účinnost procesu velmi dramaticky. Je také známo, že jisté geometrické struktury a povrchy fungují lépe než jiné. Důsledkem je,
že je možné vyrobit neomezené množství vodíkového paliva k pohonu motorů za cenu vody. Ještě úžasnější je fakt, že v roce 1957 byla Friedmanem z USA patentována speciální slitina kovu, která spontánně rozkládá vodu na vodík a kyslík bez elektrického vstupu a bez působení jakýchkoliv chemických změn v samotném kovu. To znamená, že tato speciální kovová slitina může vyrábět vodík z vody zadarmo a navždy. Za páté, implozivní vírové motory. Všechny průmyslově vyráběné motory používají uvolňování tepla, které způsobuje rozpínání a zvyšování tlaku ke konání práce jako ve vašem autě. Příroda používá opačný proces ochlazování, které způsobuje sání a podtlak ke konání práce jako v tornádu. Viktor Schauberger z Rakouska byl první, kdo ve 30. a 40. letech 20. století vyrobil fungující modely implozivních motorů. Callum Coates obšírně popsal Schaubergerovu práci ve své knize Living Energies a na to řada výzkumníků postavila fungující modely implozivních motorů. Jedná se o motory, které produkují mechanickou práci z energie vákua. Existují také mnohem jednodušší konstrukce, které používají pohyby víru k čerpání energie z gravitačních a odstředivých sil a produkují nepřetržitý pohyb v kapalině. Za šesté, technologie studené fúze. V březnu 1989 dva chemici, Martin Fleischmann a Stanley Pons z Brigham Young University v Utahu, oznámili, že vyvolali atomovou fúzní reakci v jednoduchém stolním zařízení. Tato tvrzení byla během 6 měsíců demaskována a veřejnost ztratila zájem. Přesto je studená fúze velmi reálná. Nejenže byl opakovaně dokumentován nadbytek tepla, ale také atomová transmutace prvků pomocí malého množství energie, zahrnující tucty různých reakcí. Tato technologie může s konečnou platností produkovat levnou energii a desítky dalších důležitých průmyslových procesů. Za sedmé, tepelná čerpadla a sluneční energie. Lednička ve vaší kuchyni je jediný stroj na volnou energii, který v současné době vlastníte. Je to tepelné čerpadlo poháněné elektřinou. Používá jeden díl energie jednoho druhu elektřina k vyvolání tří druhů jiné energie, teplo. To dává účinnost 300%. Vaše lednička používá jeden díl elektřiny k pumpování tří dílů tepla z vnitřku ledničky do vnějšího prostoru. Toto je typické použití této technologie, ale je to nejhorší možný způsob využití této technologie. Dále si řekneme proč. Tepelné čerpadlo čerpá teplo ze zdroje, tepla na místo, které se má vytápět. Zdroj tepla by měl zřejmě být horký a místo, které vytápíme, by mělo být chladné, aby zařízení řádně fungovalo. V ledničce je tomu přesně naopak. Zdroj tepla je uvnitř lednice a je chladný, a vytápěné místo je teplejší než zdroj tepla. To je důvod, proč je účinnost ledničky ve vaší kuchyni nízká. To ale neplatí pro všechny tepelná čerpadla.
účinnost 800 až 1000% je snadno dosažitelná u tepelných čerpadel ve spojení se slunečními kolektory. U tohoto systému tepelné čerpadlo čerpá teplo ze slunečního kolektoru a odevzdává je do velkého podzemního absorbéru, který zůstává na teplotě 12,78 stupně. Mechanická energie je získávána při přenosu tepla. Tento proces je ekvivalentní parní turbíně, která získává mechanickou energii mezi kotlem a kondenzátorem s tím rozdílem, že používá médium, které vře při mnohem nižší teplotě než voda. Jeden takový systém, testovaný v 70. letech, produkoval 350 HP. Ve speciálně konstruovaném motoru, který byl napájen energií ze slunečního kolektoru, o ploše pouhých 100 čtverečních stop. Množství energie k pohonu kompresoru bylo menší než 20 HP. Takže systém produkoval 17x více energie, než spotřeboval. Mohl zásobovat energií menší čtvrť ze slunečního kolektoru, který se vejde na střechu chaty, s použitím stejné technologie, která uchovává v chladu potraviny ve vaší kuchyni. V současné době existuje průmyslový systém tepelných čerpadel, postavený severně od Kona na Havaji, který generuje elektřinu z tepelných rozdílů vody v oceánu. Existují tucty dalších systémů, o nichž jsem se nezmiňoval, a mnoho z nich je životaschopných a dobře prověřených, stejně jako ten, který jsem před chvílí popisoval. Ale tento krátký výčet je dostatečně dlouhý na to, aby bylo zřejmé, že technologie volné energie jsou zde. Nabízí světu nadbytek čisté energie pro každého. Nyní je možné zastavit produkci skleníkových plynů a odstavit všechny jaderné elektrárny. Můžeme nyní odsolit neomezené množství mořské vody za přijatelnou cenu a dopravit pitnou vodu do nejodlehlejších oblastí. Náklady na dopravu a výrobu čehokoliv mohou dramaticky klesnout. Potraviny mohou být pěstovány i v zimě ve vyhřívacích sklenících kdekoliv. Všechny tyto divy, které mohou život na této planetě učinit mnohem snazším a lepším pro každého, jsou již desítky let odkládány. A proč? Jakým účelům slouží toto odkládání?